Tohle je kůň za několik desítek tisíc korun. Jeho cena šplhá výš a výš v závislosti na výcviku, jeho stáří, zdraví a na dalších faktorech. V tomhletom videu si s velice vzácným hostem představíme koně za různé ceny. Věřte nebo ne, ale koně si můžeme pořídit už za pouhou 1 korunu. Ale nepředbíhejme a pojďme na to. Ahoj Kristy! Juhu! A pozadí dobrý. Ty říká pozadí ne, dobrý. Ale tak to jsem vůbec nepobrala. O čem bude dnešní video vlastně? Proč jsme se tady dneska sešli? Já nevím. V tomto videu porovnáme ceny koníku. To znamená, za kolik peněz si můžete koupit jakýho koně. Tak zkusíme se zazdit na Šlejchovi. Takže když budeš mít třeba jenom 200 korun, tak jakýho koně si za ty 200 koupíš? A jestli si na něm vůbec budeš moct zajezdit? Přesně tak. Takže budeme porovnávat ceny koníků a různý koně od 1 koruny. Takže já si myslím, že nezbývá nic než se do toho pustit. Přesně tak. Tak jo, jdeme na to. Jdeme si ukázat koníka za 1 korunu. Nyní si ukážeme koníka za pouhou 1 korunu. Možná i za 0 korun, když už na to přijde. Takže to je náš nejlevnější koník, jakého si můžeme pořídit. Je trošičku taký pružný, můžeme si ho sami nazdobit, sami nabarvit, sami vystřinout. Jak vidíte, že když se posnažíte, může být i takto krásně duhový třeba a může mít i roh, může mít cokoliv, může mít třeba i 2 zadky, 3 hlavy, je to na vás. Prostě takovýho koníka si můžete udělat k obrazu svému, to je jeho velká výhoda. Druhá výhoda je, že je levnej. Další výhodou je, že si ho můžeme někde vystavit. Velká nevýhoda je, že není vodě odolný, nemůžeme na něm jezdit v dešti a vlastně vůbec nevím, jestli na něm můžeme jezdit. Takže nyní si vyzkoušíme, jestli na takovémto koníkovi můžeme jezdit a jestli se nám to za tu 1 korunu vůbec vyplatí vyrábět. Jdeme na to! Nevím, jestli to vůbec máme jako zkoušet, ale prostě... Vypadá to spíš jako, kdyby mi něco vyletělo z kalhot. Ne, je to nejezditelný, takže bohužel funkčnost tohoto koníka je, jak je papírový, prostě zmuchla se vám. To absolutní nesmysl. Takže myslím, že jdeme na další položku. Jdeme se podívat, jestli třeba dražší koník už by nebyl trošičku lepší. Další koník, made in China, za 50 korun. Můžete si všimnout, že jeho barvy jsou neidentifikovatelné. Takže... Uvidíme, jestli takovýhle koník nám udělá radost i v našem jezdeckém světě. Než to vyzkoušíme na klouzačce. Koníčku! Tak, akorát mám tady malou připomínku, je to hříbě. Na tom bychom neměli jezdit, takže to asi nebudeme ani zkoušet. Dámy a pánové, nyní si představíme koníka v přepočtu za 50 korun. Máme tady hobby horse koníky, který si můžete vyrobit klidně doma a myslím si, že do těch 50 korun se vejdete. Barvičky, když nemáš pořádný klacek, tak si utrhneš nějaký, třeba tady je lískový dřevo. A můžeš použít matičky, můžeš to mít vymakaný, ale můžeš si to přivrtat klidně i jenom na šroubek. Pak už jenom nějaká bavlnka, to si půjčíš od babičky. A máš krásnýho hobby horse koníka z kartonu. Tak jdeme si na něj vyzkoušet zajezdit. Jaký to bude jezdit na koni za 50 korun? Tak teď si musím vybrat, kterýho koně si vemu. Líbí se mi Appaloosa, je i prostě naužděný už, takže výborný. A jako zatím dobrý, hele, zapade. Dobrý! Ty vole. Dobrý, hodně dobrý. A skok! Juhu! Je za 50 dobrý. Já bych to brala, jako. Mně to stačí asi. Tak čau, jdu domů. A ten tvůj kůň má nějaký rybý vocas. No to má zelený, víš, má schválně, to je kostým koně za rybu. Možná, že to tam nepřežije, tady ta věc. No to totiž asi není jako na moje kila úplně. Ale když se podíváte, tento koník se tváří hodně nepřítomně z téhle strany. Takže tohoto koníčka za 50 korun z Číny vyměníme za Šlejcha. Šlejch už je o něco dražší, takovej trošičku festovější, už to není takový jako plast, který se vám okamžitě zlomí. Barvičky už jsou trošku hezčí, když tenhle ten už zažil i lepší časy. A tento koník bude v přepočtu cca za 150 korun.
Větší potom šlechové určitě stojí o něco víc, ale vyzkoušíme si, jestli tento koník nás uspokojí o něco víc než ten levnější z Číny. Tak zkusíme se zajezdit na šlechovy. Nejsem uspokojená, ne. Prostě bohužel hračka za 150 korun, kůň za 150 korun mě neuspokojil. Máme tady šlajch Pegase, chápete to? Speciální kůň i s křídlama. Když vám nestačí obyčejný šlajch, tak si pořídíte tady toho ještě se třpitkama. Taková cena za takovýhleho lepšího šlajcha je, já nevím, já si myslím tak 700 jako v dnešní době. Ale já to radši nebudu zkoušet, protože ta cena je tak vysoká, že bych ho nerada jako poškodila vůbec. To si dám radši do vitríny, než na něm jako tady jezdit a něco s ním dělat. Naše ceny se nyní vyšplhaly do 1000 korun. Samozřejmě můžeš si koupit plyšáčka, který ti bude stát pár kaček. Můžeš si koupit plyšáčka, co ti vyjde třeba jako tenhle ten na 1000 korun. S tímto plyšáčkem bude tak maximálně se mazlit. Možná by šel i vyčesat hřebínkem. Ale jezdit na něm, to asi ne, to je jenom na mazlení. Takže pokud máš jenom 1000 korun a chceš si koupit koně, tak ti bude muset stačit takovýhle plyšový. Teďkon vyzkoušíme tady toho koníka přes 1000 korun, jestli je funkční a jestli ten zážitek z jízdy bude stejně kvalitní jako s tím vyrobeným z klacku a z papíru. A ten tvůj kůň má nějaký rybý vocas. Run. S bránou? Nemůžu přestat. Doporučuji vám pořídit si fyzičku. Jdeme dál na dalšího koně za ještě vyšší cenu. Můžeš klidně takhle zaobsat. Další kůň za cenu přibližně 1500. A na tomhle koni si konečně zajezdíte. Máme tu i překážky. Perfektní volba pro vaše domácnost. A teď ho musí vyzkoušet Kristy, protože to je zatím náš favorit. Tady toho můžeš chytit klidně i za uši. A za cenu 1500 korun si můžeš klidně takhle zaobsat. Je to vlastně za tu cenu, je to kůň, na kterém už si jako reálně opravdu můžeš jakoby zahobskat. Takže teď si ukážeme koníky, přibližně v přepočtu za 2500. Samozřejmě může to být lehce víc a lehce míň, v závislosti na tom, jestli si to vyrábíš sám, jestli k tomu použiješ nějaký věci, co koupíš, anebo už použiješ nějaký starý, který třeba najdeš někde na půdě. Ale tady mám takhle krásný dva dřevěný jezdecký koníky. Už se taky docela hodně podobají realitě. Díky. Kopítko, dej mi nožičku. Hodný kluk. Tak jo, musíme ti tam trošku zamrat. Hodný kluk. Jdeme se vyzkoušet, jak se na takových konících jezdí. Vyzkoušíme tady Karla. Tak Karel má tady krásnou dokonce i jako, je to sedlo, ale lomeno, je to takový pét jezdecký, jo, dá se říct. Tak, sedneme si na něj. Tady třmeny bohužel jsou na mě příliš malý, jo. Takže já nebudu dávat do třmenu, já nechám nohy na zemi, už je to jako poník prostě, jo, spíš, jako takovej než kůň. Ale sedí se mi, je tvrdý, a nesedí se mi na něm jako úplně špatně. A když máme rovný povrch, tak s těmito malými kolečky se můžeme na Kájovi i klidně projet. Takže už se vlastně dost podobá realistickému koni. Není to doopravdický úplně kůň, no? Tak jdeme se podívat, za jakou vyšší cenu bychom mohli koupit o něco doopravdovějšího koně. Za cenu 3500 už můžete mít skoro reálního jezdeckého koně, se kterým můžete jezdit drezuru, skákat parkury a dokonce jet i na výšku a dokonce i na závody. Takže jako neber to. Tohle ten kůň je výborný v tom, že spoléhá na vaše schopnosti a rozhodně se nemáte za co stydět. Cenově je furt výhodnější než ten velký, ten pravej. A občas ho můžete i odložit, když zrovna nemáte peníze a náladu. Takže myslím si, že perfektní
ať už cenová, tak i časově náročná věc. Z tohohle toho pohledu to docela i vypadá, že jedu opravdu na koni, jak vidím tu hlavu. A ještě když takhle zahybu. Vůbec bych nepoznala, že nejedu na neživém koni. A nyní si ukážeme koně, který už se pohybuje za trošičku vyšší ceny. Jezdecký je taky. Samozřejmě je spíše pro malé děti. Takovýto kůň vás vyjde v přepočtu od 10 000 a výše, protože je to starožitnost a závisí na tom, jak je ten koník zachovaný. Jdeme se podívat, jak to bude vypadat, když bychom si zajezdili na takovém koníkovi za 10 000. Dospěláci si budou muset pořídit trošku většího, páč, mě je tenhle ten docela hodně malý. Není to kůň tvých snů. Možná jenom na parádu. Takže dámy a pánové, prosím, toto je kůň za 20 000. Je i s papírama a má německý původ. No vidíš, ty jsi pašák! A teď tady máme hřeb dne a tím je opravdový kůň, kterého pořídíte za 10 000 až 100 000 i miliony korun. Takovýho koně mít, to už je jiná záležitost než ty, co jsme viděli předtím a rozhodně to neskončí na té částce, neboť budete neustále investovat do jeho života a samozřejmě s tím, co přijde, vás všechno bude stát nějaký peníze. Takže mít koně je velká zodpovědnost. Ale jezdit na takovém koni se přeci jenom dá pravděpodobně nejlíp, pokud ten kůň vás chce vozit. Nejdřív na takovýho koně musíte vylíst. Dobrý návod. Pak se nesmíte bát. Bojíš se, Evy? Jsi nějaký vysoký. Jo, jsi zvyklá na vyšší. To ještě bez helmy. To je pravda. To ten kůň jede sám. Jak se to brzdí? Jak se to brzdí? Se jí zeptej. Má nějaký jako manuál, že jede někam, kam chce? Hele, měl by se dát jakoby řídit sedm otěžema hlasem u pozici těla. Dobrý, hele, zastavila. Že tento kuň má nevyčíslitelnou hodnotu pro mě, ale samozřejmě každý kuň má nějakou svoji tržní hodnotu. Nebudeme říkat, jakou hodnotu by mohla mít Megi. Musí vám stačit informace, že takovýto kuň se do 100 000 určitě dá pořídit. No, takovýhle za 100 000. Takhle poslušnej, vycvičenej Christian Ranch. Čau, Kristi! Juhu! Ale koně za milion si nemůžeme bohužel dovolit. Ale vy nás můžete alespoň podpořit. Možná, že si za to určitě nekoupíme koně za milion, ale určitě nás podpoříte v tom, aby jsme mohli dále fungovat nejenom v natáčení, ale i u našich koníků. A víte, jak nás můžete podpořit? Přijedete do... Lysé nad Labem v září na výstavu Kůň roku 2023. Můžete nás podpořit nejenom tím, že si tam můžete zakoupit náš merch. Merch je zatím lehce utajený, tady vidíte jenom lehký nástin toho, co vás tam čeká. A budete mít také jedinečnou možnost zakoupit si mou první knihu v tištěné podobě. Takže se na vás moc těšíme. V Lysé nad Labem na výstavě Kůň 2023. A ještě jedna věc. I kdybyste si nic nepřišli koupit, přijďte za náma, my s váma pokecáme, poznáme zase nový skvělý lidičky, můžete nás tam čekat s Evičkou, ale bude tam s náma, ne sice Megi, ale bude tam s náma Resi. Resinku budeme brát sebou taky, takže kdo budete chtít, můžete si tam s náma udělat fotku, ale nebo třeba jenom pokecat. Budeme moc rádi, když přijdete. A taky tam přijedou koníci na tyči, jako zástupci našich koní. Takže se na vás budeme moc těšit. Užijeme si to. Přesně tak. My se na vás moc těšíme a díky, že jste koukali na tady to video. A jestli přijedete, napište nám to do komentářů. Ať víme, s kým můžeme počítat. Čau!